Naším úkolem je vypočítat derivaci funkce v bodě 0, a to pomocí definice derivace funkce v bodě. Naší uvažovanou funkcí je funkce fx ve tvaru x² krát signum x. Definičním oborem této funkce je množina všech reálných čísel. Derivaci budeme počítat podle vzorečku, že derivace funkce v bodě 0 je ve tvaru limita prohá jdoucí k 0 z podílu. V čitateli je funkční hodnota funkce f v bodě 0 plus h minus funkční hodnota v bodě 0, to celé lomeno h. Vidíme, že potřebujeme dosazovat funkční hodnoty, takže si definiční předpis pro funkci f rozepíšeme pro kladné a záporné hodnoty x zvlášť, protože funkce signum x se chová různě pro záporné a pro kladné hodnoty x. Dostáváme tudíž funkční předpis ve tvaru minus x², pokud x je záporné. Funkční hodnota bude 0, pokud x rovná se 0. A funkční hodnota bude ve tvaru x², pokud bude x kladné. Derivaci funkce v bodě 0 nemůžeme počítat přímo pomocí uvedené limity, ale musíme použít jednostranné derivace. To znamená, nejdříve vypočítáme derivaci funkce f zleva, a to pomocí jednostranné limity ve tvaru limita prohá jdoucí k 0 zleva. Protože se pohybujeme v záporných hodnotách, použijeme funkční předpis pro záporná x, takže funkční hodnota v bodě 0 plus h je minus 0 plus h², minus 0, což je funkční hodnota v bodě 0, to celé lomeno h. Po úpravě dostáváme limitu v jednoduchém tvaru, a to ve tvaru limita prohá jdoucí k 0 zleva z výrazu minus h. Jde přímo dosadit, takže limita zleva nám vyšla 0. Derivaci funkce f zprava v bodě 0 vypočítáme pomocí limity prohá jdoucí k 0 zprava. Z analogického podílu pouze použijeme funkční předpis pro kladné hodnoty x, takže čitatel je ve tvaru 0 plus h² minus 0 lomeno h. Po úpravě opět dostáváme limitu prohá jdoucí k 0 zprava pouze z výrazu h, po dosazení opět 0. Tím pádem vidíme, že derivace zleva je rovna derivaci funkce v bodě 0 zprava. Společná hodnota je 0. Tudíž existuje i derivace funkce v bodě 0. Ta oboustranná a je rovna též hodnotě 0.